Dnes se pustíme do porovnávání písemného sčítání a očítání. Vybral jsem si dvě čísla, 36 a 21, a jednou je písemně sečtu, a po druhé je písemně odečtu. Zapíšu příklady 36 plus 21. Dávám si záležet na tom, abych dodržoval sloupeček jednotek a sloupeček desítek. 36 minus 21. Opět si dávám záležet, abych dodržel sloupeček jednotek a sloupeček desítek. U sčítání na začátku příkladu nic nepíši. U odčítání na začátku příkladu píši znamenko mínus co budu u sčítání a co budu u očítání říkat. U sčítání budu říkat a, nebo také plus. U odčítání budu říkat a kolik chybí do. Jakým směrem budu počítat. Budu počítat ze spoda nahoru. A to jak u sčítání, i u odčítání. U sčítání vám možná bude někdo říkat, že to funguje i obráceně, i od zhora dolů. Má pravdu. Ale pokud tohle to začnete dělat u očítání, počítat od zhora dolů, tak u očítání to nefunguje a je to nejkratší cesta k chybě. Proto prosím, počítejte jak sčítání, tak odčítání vždycky ze spoda nahoru a ta pravděpodobnost chyby bude menší. Jdeme na to. Sčítání. 1 a 6 rovná se 7. Zapíši přesně pod sebe 2 a 3 rovná se 5. Zapíši přesně pod sebe. Odčítání 1 a kolik chybí do 6? 5. 2 a kolik chybí do 3? 1. Všechno si to zkusíme ještě na dvou příkladech. Ještě jednou 36 plus 29. Zase si dávám záležet na tom, jak sepisuju přesně do sloupečků. 36 minus 29. Tak, poznám, co je sčítání, poznám, co je odčítání. Připomenu si, odkud kam budu počítat a počítám. 9 a 16 je 15. Pozor, tady jsem přesáhnul desítku do sloupečku. Jednotek zapíšu jenom pětku a desítku dám k desítkám. 1 a 2 jsou 3 a 3 je 6. Odčítání. 9 a kolik chybí? Pozor, šestka je nižší číslo, musím si půjčit desítku. 9 a kolik chybí do 16 a 7. Když si něco půjčím, musím to vrátit, desítka k desítkám, jedna a dvě jsou tři, ale pokračuji dál v odčítání a kolik chybí do tří, nula, nezapisují vůbec nic. Dnes jsme si porovnali písemné sčítání s písemným odčítáním. Přeji vám, abyste při počítání dělali co nejméně chyb.